Blíží se Vánoce a tak jsem si říkal, že by bylo fajn si tentokrát povědět o vašich backrooms entitách. Teda tím nemyslím ty, co se schovávají u vás ve skříni, myslím ty, který jste vymysleli vy na našem backroom serveru. Toto i další videa mohla vzniknout jen díky mým hrdinům, lovcům záhad na Hero Hero. Dále pak samozřejmě i díky mým členům na YouTube. Jmenný seznam na konci videa. No a nebudeme to zdržovat, první entitou je entita 79 podle ROX. Tato entita nemá žádné jméno, pouze označení 79 a vypadá jako humanoid měřící něco málo přes 2 metry. Kůže této entity je bílá, nicméně náhodně na jejím těle můžete najít fleky. Co je ale zajímavé je, že na zádech této entity 79 najdete vyobrazený nějaký level z Backrooms. Na zádech každého jedince je to jiný level. Takže jednoduše 1.79 má na zádech třeba level 8 a jiná level 69. Mě tak napadlo, že kdyby byl někdo dostatečně odvážnej a možná blbej, dementní, no odvážnej, ono se to nevylučuje, tak by vlastně tyhle ty entity mohl sbírat místo kartiček. Jo, jako někdo sbírá prostě Pokémony nebo nějaký jakýkoliv jiný kartičky, tak by mohl sbírat tady tyhle ty entity. A pak pokud by těch lidí bylo víc, tak by mohli mezi sebou tradovat, jako třeba hele, já tady mám 2.79 s levelem 8 na zádech, hele, nevymění někdo jednu za level 9? A možná byste nemuseli ani sbírat celý ty entity, jo? Možná byste mohli jenom se přiblížit večer, když budou spát a prostě jim to vyobrazení z těch zad tak jako vyříznout i z kůží. Jako líp by se to skladovalo, co si budem. Každopádně teda ať už je budete chytat do klecí, nebo ať už teda jim budete chtít servat tu kůži ze zad, tak to dělejte opatrně, protože samozřejmě když je vyprovokujete, tak na vás zautočí, jo? Jako nenechají se jako jen tak dobrovolně zavřít do klece nebo skalpovat, to asi chápete. Každopádně tyhle ty entity existují ve dvou verzích. Ve verzi 79.1, ta nemá oči, jenom čelist, tyhle ty entity ve tmě dobře nevidí a mají namodralé šedé fleky. Jo, jak jsem mluvil o těch flecích, tak entita 79.1 má ty fleky namodralý, teda namodralé šedý. No a pak je verze 79.2, ta má jen oči, které jsou celé žluté. Takže předpokládám, že zase nemá tu čelist. Možná, že by měli chodit jako v párech. Že jeden by viděl na cestu a druhý by za ně jedl. Každopádně ta verze 79.2 má teda jenom oči, žlutý, vidí převážně ve tmě, jsou pomalejší a mají nažloutlé šedý fleky. Takže i podle toho je dokážete rozeznat, když třeba nevidíte na obličeji, ale vidíte jenom zpoza rohu ruku. Tak jako tak je tahleta entita bezpohlavní, takže sice jsou dvě verze téhleté entity, ale není to samec a samice, ale je to teda čelist a očnice. Nicméně narazit na ně můžete v jakýmkoliv levelu a to dokonce i v těch mínusových levelech. Děkujeme Rox. Pojďme dál. Andrej Prdola, nebo Prdola, já jsem vlastně nikdy nepochopil, jak se to čte. Já vlastně doteď nevím, jestli to byl víc troll, nebo jestli to myslel vážně a nevím, co by potom bylo smutnější. Každopádně jsem si říkal, že by si Andrej určitě zasloužil zůstat zaznamenán a nezapomenut. Takže tady máte jednu z mnoha entit, který Andrej na našem serveru navrhl. Tahle ta entita se jmenuje Trademan, neboli obchodník. Je to entita, která se podobá cestovateli a můžete s ním hrát kostky. Nebo karty. Když vyhrajete, ať už teda ty kostky nebo karty, tak dostanete nebo můžete dostat máslovou vodu. Hele, proč ne, když může být v backrooms mandlová voda a mádlová voda, který se určitě taky někdy dostaneme, tak proč ne máslová voda. Akorát mě teda zajímalo, jak to funguje, jak se hlavně vyrábí, to jako, no to je jedno, pojďme dál. Každopádně, když prohrajete, tak vás vrátí o level zpátky, což předpokládám, že znamená to, že když ho najdete v levelu 5 a předtím jste byli v levelu 4, tak vás z levelu 5 vrátí do levelu 4. Můžete s ním tradovat, za jednu mandlovou vodu vás teleportne o level dopředu, což nevím, jak funguje, jestli jako vyloženě o level dopředu, to znamená ze 4 do 5, z 5 do 6 a tak dále, nebo jestli to znamená, jako, že mu řeknete, kam míříte a on vás tam prostě portne. Najít ho ale teda můžete, koukám, v levelech 15, 50, 169, 234 a 666. Tam by se mohl hodit. Pak je tady něco, na co si vzpomínám, že jsme řešili, a to byla etymologie, původ toho slova backrooms. Protože běžně se to překládá jako zákulisí, prostě je to zákulisí toho našeho světa, nějaký prostor za naším světem. Ale pokud byste to překládali trošku jinak, tak by to mohly být jako místnosti na zádech. Backrooms. A tak jsme si tenkrát vymysleli prostě týpka, který jednoduše
nosí ty backrooms na zádech. Podobně jako v našich legendách náš svět má na zádech želva, respektive sloni na želvě, tak prostě backrooms má v zádech nějaký týpek. No a Max ho nakreslil, tady máte obrázek, jak ten týpek vypadá, a napsal k němu, že je velice pomalý, jelikož místnosti nejsou úplně nejlehčí věc na nošení v zádech. Co si budem? Každopádně tenhle ten týpek je prakticky neškodný, jelikož nemá vrchní končetiny a je hodně pomalej. Na druhou stranu mě by zajímalo, kde chodí. Protože jestli má v zádech celý backrooms, tak kde se vlastně pohybuje? To je dobrá otázka. A je to bůh? Je to stvořitel? Vytvořil backrooms nebo se prostě dlouho nemyl a backrooms jsou, já nevím, vřet nebo plíseň? Každopádně já jsem tady k tomu Maxovu popisku měl dodatek, jak koukám a píšu. Je možné, že jsou dvě různé verze. Hlavní entita, která má na zádech celé backrooms, a pak menší entity, které nesou jednotlivé levely. Takže vlastně ten týpek má v zádech týpky s levelama plnejma týpků. OK, můžeme dál? Další entita jsou Crowhunters od Funds. Crowhunters jsou jako smileři, ale nežijí ve tmě a mají viditelný tvar. Pokud se na entitu podíváte, na ty Crowhuntry, tak se stanou velmi agresivními a začnou na vás útočit velmi vysokou rychlostí. Takže pokud se na ně podíváte, co nejrychleji utíkejte a nejlépe teda nenavazujte oční kontakt. Průzkumníci říkají, že Crowhunters vypadají jako White Spike z filmu The Tomorrow War. Pokud jsem našel fotku, taky tady máte. Nicméně, Crowhunters jsou černí a útočí svými drápy. K jejich poražení můžete použít zbraně tím, že přejdete z oblasti 2 do míst spawnu oblasti 9. Což nechápu, pokud tomu někdo rozumí, tak prosím napište to do komentářů. Pokud se nacházíte v oblasti 1, určitě se těm otravným stvořením vyhněte. Jednomu průzkumníkovi se to podařilo, ale jeho kamaráda to sežralo. Jeho krevní barva je tmavě červená, předpokládám, že ne toho kamaráda, ale Crowhunterů. Jeho existence, tedy Crowhuntera, je potvrzena pouze v úrovni minus 4532, v úrovni Absolute Infinite a v úrovni 777 777 780. Pak tady máme pavoučky nebo pavoučí oči Spiders, Spider Eyes od Greenity. Pavoučci jsou nepřátelské entity, které vás sledují ze stínu. Vyskytují se v levelech s nízkou viditelností nebo v levelech s tmavými místnostmi nebo částmi. Jedí jenom maso a jsou méně agresivní. Takže když vás potkají, tak vás předpokládám jenom trošku jako vohlodaj, než by vás nutně hned snědli. Loví ve skupinkách, oběť sledují a pokud ji sledují jen očima na hlavě, má oběť možnost utéct. Pokud by ji ale sledovali velkým okem, je oběť prakticky odkázaná na smrt. Tělo sežerou a ponechají jen hlavu, do které nakladou vajíčka. OK, to už nezní tak příjemně. Rox tady má celkem krátkou, ale podle mě dobrou entitu, bohužel bez obrázku. Je to entita 88 887. Koště. To je celý, prostě. Podle Rox je to koště, co prakticky nic nedělá, jen se náhodně objeví někomu pod nohama, aby zakopl. Napište mi dolů do komentářů, jestli si myslíte, že to je samostatná entita, která se prostě nemůže hýbat, jenom teleportovat. A tak tu nudu zahání tím, že takhle různě jako nechává přerážet různý lidi nebo entity, kteří o ně zakopávají. A nebo jestli si myslíte, že to je třeba koště nějaký jiný entity, která to koště takhle náhodně a záměrně teleportuje a někde ze stínu. Třeba ti pavoučci, tak jako koukají a smějí se, jakože to je blbec. Pak jsem tady očividně jednu entitu vymyslel já, to jsem úplně zapomněl, ale bohužel zase bez obrázku, takže zavřete oči a představujte si. Sprejník je entita, jejíž výpary léčí. Má schopnost měnit podobu, skutečná podoba sprejníku není jistá, a občas se z dobroty srdce změní na sprej, z jehož pomocí se člověk může vyléčit z jakékoliv nemoci. Možná i z přeměny na vreček, kdo ví. Sprejník se objevuje náhodně a v různých levelech. Zatím není známý žádný vedlejší účinek či háček. Nicméně pozor! Je lehké ho snadno zaměnit s jinými entitami schopnými proměny. Takže můžete někdy najít nějaký sprej, říkat si, ale ne, to je skvělý, to je sprejník, teď se vyléčím a najednou... Našli jste matčin pepřovej sprej. Další entita jsou Boltaker, to mě trošku děsí, od Psycho Ghost. Boltaker je entita, která jde výhradně po mužích. Pořád mě to děsí.
Živí se tělními tekutinami, zvláště v oblasti pohlavního ústrojí. Nepřestává mě to děsit? Tato entita je vysoká 132 cm. OK. A má po celém těle peří. Tvar těla připomíná ženu, ale ústa má roztáhlé a v nich velké a ostré zuby, díky nímž se dokáže dostat k tělním tekutinám? Psycho Ghost, jsi v pohodě? Další entita je Porty od Ricarda. Tahle entita, Porty, má podobu hotelového poslíčka, takže předpokládám, že ten název je od slova portýr. A když na Portyho narazíte, tak vám pomůže najít něco užitečného. Objevuje se všude, ale najít ho je velmi obtížné. Vydává podivné pískavé zvuky, díky kterým ho můžete najít. Když se naštve, pískáním přivolá nepřátelské entity. Takže pokud uslyšíte pískání, tak se radši podívejte, jestli u sebe máte nějaký drobný, abyste mu dali dobrý tuzer, jinak špatně dopadnete. Pak je tady entita od Frny. Jméno neznámé, vzhled neznámý, původ neznámý. Zatím si to představuju v živých barvách. O téhle entitě se toho moc neví. Zjevuje se ve dvou případech. Když se člověk prochází v backrooms tak dlouho, že ztratil veškerou naději a tak jen leží na zemi a čeká, až ho nějaká entita najde, a nebo když je člověk naopak až příliš optimistický. Takže vypadá to, že prostě nejlepší je být v backrooms tak nějak náladově centrický, někde uprostřed. Neobjevuje se ale nějak často. Podle čeho se vybírá oběti, není známé. Vždy se napojí na myšlenky daného člověka a promění se na někoho, koho by daný člověk chtěl v danou chvíli vidět nejvíce. To mimochodem dělá docela dost entit, že se proměňuje na loved ones, je to vždycky v svém originále, prostě někoho, koho máte fakt rádi. Nejvtipnější je to u těch facelingů, kteří prostě se proměnějí na osobu, kterou máte fakt rádi, ale bez obličeje, jo, což jako... Nevím, jak vás s tímhle chtějí obelstít, jestli k vám budou celou dobu zády nebo co, ale to je jedno. Každopádně tahleta entita se teda promění na někoho, koho máte fakt rádi. Může to být člen rodiny, kamarád nebo dokonce domácí mazlíček. V prvním případě, neboli když člověk ztratí veškerou naději, se ho tahleta osoba snaží utišit. Nedokáže mluvit, ale vyzařuje příjemné vlny, které člověka zachvátí nadějí. Když se k ní člověk přiblíží a pokusí se jí dotknout, zemře. Teda ne ta osoba, ale vy. V druhém případě, když je člověk až příliš optimistický, se ho právě naopak ta milovaná osoba snaží zničit, srazit, jako tu náladu. Danou osobu, ve kterou je proměněná, různě deformuje, aby nahnala člověku strach nebo tu osobu zraní. Pokud se jí člověk opět pokusí dotknout, třeba by jí zachránil nebo něco, tak opět zemře. Další entitou je modrá dáma Blue Lady od Rox. Opět je to humanoid, vysoký přibližně 175 cm, s podpatky 180. Vypadá jako žena s bledou až bílou pletí, tmavě modrými vlasy, modrýma očima, podobné noční obloze, takže koukněte na oblohu a hned víte, jakou má barvu. Nosí úzké modré šaty s... Aha, proto je to modrá dáma, už to dává smysl. Nosí úzké modré šaty s bílým pruhem a sem tam malou třpitkou a s něčím, co připomíná mraky na konci šatů. Takhle, na konci šatů a na ramenou, má takové jako volánky, předpokládám, a taky má tmavě modré lodičky. Většinou se představuje jako slečna modrá, Miss Blue. Tahle entita se převážně nachází v levelech připomínající hotely a divadla. Vždycky si vybere jedince, který je osamělý, pocitově. Když se na vás modrá dáma zaměří, tak za váma bude neustále chodit a mluvit na vás. Když ji budete ignorovat, tak vás buď hodí do nebezpečného levelu, třeba do Run for Your Life, a nebo vás doslova přizabije. Přímo je tady napsaný, že vás zraní tak, že bude jen malá pravděpodobnost, že přežijete. Když ji slušně odmítnete, tak vás bude otravovat. Což nevím, jestli je myšlený, že bude dál mít pantem, nebo jestli vyloženě, když se otočíte, tak vám nalije kyanid do sodovky, nevím. Pokud po ní vyjedete, teda předpokládám jakože naštvaně, ne jakože ty jsi pěkně modrá, tak se stane to, co při ignorování, to znamená, buď vás pošle do nebezpečného levelu, anebo piu, facka. Kopanec. Pokud na ní ale budete milí, nechá vás být. Pokud si s ní začnete povídat, tak s vámi povede normální konverzaci a pak vás požádá o tanec. V tomhle bodě ale už budete mimo a proto neodmítnete a při každém kroku daného tance pomalu umíráte. Nakonec vás políbí a před očima budete mít černo, gratuluju, jste ve Voidu, dobrý den. Docela zajímavá entita popravdě. Mimochodem, byl bych rád, kdybyste mi dolů do komentářů, říkám to teď, napsali svoji nejoblíbenější fanouškovskou entitu,
A tak bych byl rád, kdybyste mi dali odběr a případně like. A můžete si koupit moje Hero Hero. A nebo členství, a nebo něco podobného. Čím víc členů, tím víc videí, pardon. No a poslední entitou dnešního videa je The Mask Man. Maskovaný muž. Od Grogfana. Ten je vysoký, přibližně 2 metry, zavalité postavy, nosí flanelovou košili a černé kalhoty. Na hlavě má podivnou masku, většinou z keramiky, olova nebo latexu. Tvář má většinou skřivenou a zdeformovanou. Nicméně tu nevidíte, protože je pod maskou, že jo, to je jako logický. Hlavním znakem téhleté entity jsou velké oči a obrovský úsměv. Nevím, jestli je vidět, ale možná je to jenom taková ta maska, co zakrývá horní polovinu obličeje, těžko říct. Vlastnosti téhleté entity. Je velmi nebezpečná. Nejdřív vás stalkuje přibližně asi 2 hodiny. Někdy ale bylo zaznamenáno, že člověka dokázala stalkovat až 6 hodin. Poté na vás ta entita zaútočí, většinou se vám pokouší zlomit vaz. Ale někdy si s vámi chce nejdřív pohrát. Například vám zláme všechny nohy. Většinou teda 2, předpokládám. A ruce. Nebo vám utrhá všechny nehty a další zrůdnosti. Poté odejde hledat novou oběť. Lokace level 74, Stage Fright. OK. Hele, tohle bylo zajímavý. Přiznám se, že jsem to odkládal docela dlouho. Tady tyhle ty všechny entity jsou vytvořeny někdy v únoru. Takže nějakých 10 měsíců. Ale jo, bylo to celkem zajímavý. Jak se to líbilo vám? Jak jsem říkal, budu rád, pokud zhodnotíte, jaká entita se vám líbila nejvíc z těchto těch fanouškovských. Připomínám, tohleto nejsou entity z Wikidotu ani fandom Wiki. Tohle jsou fanouškovský entity, které jste vytvořili vy na našem backroom serveru. Takže pokud tam nejste, utíkejte tam a najděte si roomku návrhy na vlastní entity a třeba příště uslyšíte i vlastní entitu. Nicméně tohle bude pro dnešek všechno. Pokud chcete i další fanouškovské entity, tak napište dolů do komentářů, jsem fanouš. Já se s vámi loučím, zdravím na premiéru, jste nejlepší. A nezapomeňte, Vánoce jsou tady a nejlepší dárek je podle mě koupit si Hero Hero. Teda pro mě, je tam spousta bonusů, kupujte. Mějte se krásně a dobrou noc, jste nejlepší. Jo a pokud chcete další backroom z videa, tak napište dolů do komentářů, chci vidět do zákulisí. Dobrou noc.